Machy, já jsem slyšel, že jsi se dneska před zápasem vsadil v tisícovku, že dáže trik. Můžeš nám k tomu něco říct? Tak my se vždycky nějak tak s Jelenem, s Kustunem vsázíme a dneska jsem si věřil a bohužel Lipo půjde Jelenovi, no. Nevyšlo to tam, ten třetí gol. Takže jsi o tisícovku lehčí, mrzí tě to hodně? Šíleně mě to mrzí. Většinou jsem nad ním vyhrál já, tak já mu to teďka ale přeju. Takže jsem prakticky za to rád. Ale dva góly dobrý a ty už jsi jich dal v playoff celkem 7. V tuhle tu chvíli jsi nejlepší střelec v playoff. Jak ti to zní? Tak jako určitě to je dobrý, ale já se na tom jakoby nesoustředím, protože já se snažím každý zápas prostě dělat maximum a zatím to vychází a samozřejmě zní to hezky, ale musím furt pokračovat dál a nesmím usmout na vařínech. Jak padl ten první gol? Trefilo tě to do brusle, nebo jak si to tečoval, to Zekovo nahození? No, já jsem to měl jsem před bránu a to bylo prostě štěstí a mě to trefilo do brusle. Ani jsem nevěděl pomalu, že to je gól, až potom jsem to viděl, že to tam tečelo se, takže náhoda, no. U toho druhého gólu si to taky slušně propálil, tam si viděl místo, nebo si to prostě chtěl jenom zkusit? No, tak tam byla taková mizírka, že jsem se i já divil, že jsem jakoby, jak bych to řekl, trefil. A viděl jsem tam mezeru a padlo to tam, no, takže jsem za to rád. Hlavně, že nás toho nakoplo zpátky a pak výborný Tonda Melka to dal na 3-2. A pak Adam Kubík vlastně na 4-2 tečoval a už bylo prakticky po zápase. A ten zápas byl ale hodně podobný jako včera. Dvakrát jste dotahovali, bylo to 2-2 po dvou třetinách a zase se to zlomilo v té třetí. Čím to je, že až v té třetí to vždycky nakopnete? Tak máme jako dost šancí. Měli jsme dneska, jsme dali dobrý vstup do utkání, ale vždycky tam uděláme nějakou tu chybičku, kterou ten soupeř potrestá, musíme se z toho pak musíme zase zpátky, ale to chceme vyvarovat do dalších zápasů a já si myslím, že ta série, aspoň minimálně jedno vítězství bychom tam chtěli, já chci samozřejmě dvě, já doufám, věřím v to, ale bude to těžký, no, v porubě. Ty osobně, jak zatím hodnotíš své působení na Kladně, už si dal nějakých 13 branek za 2,5 měsíce, co seš tady, to je hodně velká střelecká fazona. Tak já jsem samozřejmě rád, že dostávám prostor, jaký dostávám. Jsem rád, že jsem se ty šance chytl za pačesy a doufám, že mi to tam bude padat i nadále. A musím se tě zeptat i na spolupráci s Jagrem a s Plekim. Dneska ti vlastně i Jagr přihrával na ten gól. Jaký to je hrát s takovými hráčema, který prostě vědějí, kam ti to mají dát? Tak to už je... já to říkám pořád, prostě s něma to hrát je super. Oni prostě... Já vím, že oni to umějí prostě dát, ať už prostě do té jízdy nebo do volného prostoru, nebo prostě takhle, když to mám zakončit a mě už pak zbývá to jenom trefit. Čím myslíš, že budou zápasy venku v Porubě jiný, než byly tady doma na Kladně? Já ani nevím, jestli jsem v Porubě hrál někdy, takže ani nevím, jaký tam mají zimák, ale myslím si, že tam bude rozhodně větší zimák, než tady na Kladně, což mě osobně vyhovuje víc a myslím si, že to bude těžší, protože zase pojedeme, já nevím, jak dlouho tam ani jede, budou mít domácí prostředí, tak samozřejmě to bude jiný, ale já doufám v ty dvě výhry a doufám, že to ukončíme co nejdřív a budeme se připravovat na finále.